Jak jsem tedy zjistil, většinou je to tím, že oni si tím, jako bych řekl, chviličku třeba ten den, který je stresový a teď jíst nemůže, kouřit nemůže, telefonovat nemůže, no tak aspoň tím, vodu. Tak pije vodu, tak aspoň si dá doušek, tím se trošinku pohladí a je už je mu lepší. Jsem pohlazená. No, jsme, ano. Ale pochopitelně, pokud je to rozumné rozmezí, tak to jenom, lze jenom vítat, protože víme, že jsou určité fyziologické pochody a že je musíme respektovat. No ale nosit si lahve, vypít 5-7 litrů je naprosto tedy nenutné, aby řekl zbytečné, a myslet si taky, že tím tedy jako ty vnitřní orgány obnovíme, buňky. Zatěžuje to naopak třeba? Dá se říci, že při větším příjmu, který je nad 5-7 litrů, dochází k vymytí takzvaného gradientu osmotického v ledvinách. Měl jsem takové pacientky, mladé ženy, a pak nebyly schopny, tak ještě brali léky dokonce na odvodňování, nebyly pak schopny tedy vydržet s normálním příjmem tekutin a trvalo to určitou dobu, než tedy se vrátili do normálu. Ale co to je trvá... normál? Ano, pardon. Normál je to, co tedy potřebujete k obnově, abych si řekl, svých metabolických funkcí. Říká se tedy, a tak se to deklaruje v učebnicích, že máte vypít, tedy mluvím o pití, alespoň 1,5 litru. 1 litr máte mít v jídle, pokud máte, a 0,5 litru cirka je takzvaná metabolická voda. Čili otočí se každý den asi 3 litry. Samozřejmě, když někdo má stravu, která je spíše tedy, abych řekl, pevnějšího charakteru, no, tak by měl pít více, ty 2 litry. Ale nemusí pít 3,5 litru, 4 litry, to jako opravdu nutné není. Ale zase pít 0,5 litru není správné, protože je to náročné pro ledviny vytvářet hodně koncentrovanou moč, aby vyloučila ty látky, které jsou nutné k vyloučení, a je těžší dělat koncentrovanou, než tedy tu řečí. To, co říkal mě tedy lékař Jan Měšťák v DVTV, ano. Že pít se má, když je žízeň, a jíst se má, když je hlad, tak s tím souhlasíte tedy? No, to je hezká filozofie pana docenta Měšťáka, který on mě to tedy opakovaně taky říkal, my se dobře známe. Prostě on ráno jde na sál a tam pracuje do večera. No a teď si představte, že by musel tedy jako pít a odcházet a vždycky znova se umýt, aby byl sterilní a obléci. Čili u něho se vyvinul takový určitý tedy adaptační mechanismus, že pije tedy méně, aby tedy jaksi nemusel přerušovat svoji tedy náročnou práci. Ale je třeba říci, ano, v principu to sice tak je, že máte pít, když máte žízeň, a máte jíst, když máte hlad. Máte centra, která řídí osmolaritu nebo centrum hladu. Ale je dobře známo, že třeba starší lidé mají omezenou jaksi schopnost k tomu, aby si požádali o pití. To je velký problém. A i s tím hladem je to relativní. To je otázka taky psyché. Čili já osobně si myslím, že ano, ale na druhou stranu nečekat až do nějaké situace, kdy se vám zvýší osmolarita a pak třeba vypít 0,5 litru. Mělo by to jít průběžně, tak jako všechno v tom dni. Takže docent Jan Měšťák je možná v pozitivním slova smyslu taková anomálie. No, já neříkám, že anomálie, to bych si nedovolil říct, ale je to u něho vypěstováno prostě takovou tu adaptací a samozřejmě má velké štěstí, že netrpí na močové kamenky, na močové infekce, je prostě zcela zdravý, no tak to zvládne. Zdravý člověk vydrží opravdu velmi mnoho.